Dobrý den, milí diváci. Právě vám přinášíme magazín z Veselí nad Moravou. Vítejte u obrazovek. Na samém začátku září se povedlo zprovoznit další část cyklostezky podél silnice 1/55. Děti, které jezdí do školy na kole, tak můžou velký kus cesty absolvovat bezpečně. 155 metrů cyklostezky přibylo ve Veselí nad Moravou. Relativně krátký úsek podél silnice 1/55 je velmi důležitý pro bezpečnost školáků i pro další pokračování stavby. Završuje totiž trasu, která už dohromady měří přes 700 metrů. Jeho vybudování ale nebylo nijak jednoduché. Tato etapa navazuje na tu, která byla vlastně zhotovena už v průběhu loňského roku, a tento nejproblematičtější úsek, který vlastně měří jenom 155 metrů, si vyžádal zvláštní technické řešení a samozřejmě předcházelo mu projednávání možnosti vykácení stromů a potom i jednání s oddílem Sokola ohledně úpravy plotů. Cyklisté se teď dostanou po cyklostezce ze Zarazic až k Tyršově ulici. Ta je samozřejmě mnohem bezpečnější než hlavní tah mezi Břeclaví a Zlínem. Přesto se počítá s tím, že stavba cyklostezky bude pokračovat právě tady. Připravuje se už taky projektová dokumentace. V tuto chvíli probíhá jednání mezi městem a mezi Sokoly ohledně převedení části pozemků v ulici Tyršova. Jedná se přibližně o metr té šířky, a to tak, aby mohla být vlastně vybudována navazující cyklostezka, která povede až k budově církevní základní školy, budově mateřské školky v ulici Tyršova a do budoucna až na náměstí Míru. Město v prostoru kolem nové cyklostezky dokončí ještě pás zeleně. Mimo jiné zajistí náhradní výsadbu za několik stromů, které museli ustoupit stavbě. Ve Veselí nad Moravou se formou veřejné soutěže prodávaly stavební parcely na náměstí 24. dubna. Celkem se jednalo o 7 volných pozemků, jejichž vyvolávací cena byla 500 000 korun. Veřejné soutěže se celkem zúčastnilo 7 zájemců. Celou akci vedl místostarosta města Petr Kolář, který k nabízeným parcelám uváděl důležité informace. Největší zájem byl o pozemky nejvzdálenější od cesty v blízkosti mateřské školy. O ty nejlukrativnější pozemky byl poměrně značný zájem a ta cena se vyšplhala téměř na dvojnásobek z původní vyvolávací ceny 500 000 korun. Nakonec to tedy dopadlo tak, že 5 z těchto pozemků, z těch nabízených 7, mělo své vítěze a tito vítězové nabídli městu za uzavření příslušných smluv částku téměř 3,5 milionu korun. Na zbylé 2 stavební místa bude vypsána nová veřejná soutěž. Zastupitelstvo se musí ještě domluvit na jejich nové vyvolávací ceně. Noví majitelé pozemků mají 5 let na stavbu domu. Zároveň musí s městem uzavřít 2 druhy smluv. Jedna to bude smlouva kupní na právo stavby a dále to bude právě smlouva o budoucí kupní smlouvě na ten vlastní pozemek. Právo stavby ten vítěz získává na dobu 5 let. Má tedy 5 let na to, aby provedl příslušnou stavbu. A jak stavba bude ukončena a bude skolaudována, tak mu vzniká nárok na to, aby uzavřel vlastní kupní smlouvu, na základě kterému město převede vlastnické právo k pozemku, včetně samozřejmě té stavby. Město se domnívá, že právě díky této neobvyklé metodě prodeje je každý pozemek prodán za svou reálnou hodnotu a hodlá této formy i nadále využívat. Domníváme se, že právě tato forma je zdaleka nejtransparentnější a nejefektivnější. A myslím, že i do budoucna by prodej městských pozemků, vůbec obecně městských nemovitostí nebo jakékoliv městského majetku měl probíhat právě takovouto formou. Ve Veselí nad Moravou se o víkendu sešli příznivci freestylových disciplín a ostré punkové hudby. Zdejší kulturní centrum pro ně připravilo celodenní program. Závody na skateboardech, exibice a rocková hudba provázely celodenní setkání fanoušků freestylu pod názvem Unite the Passion ve Veselí nad Moravou. Vše začalo už ráno na dřevěných překážkách zdejšího skateparku, kde se 40 soutěžících pokoušelo předvést své nejlepší triky. Jezdci sem dorazili z blízkého i širokého okolí a k jejich často nebezpečným kouskům jim hrála rocková hudba. Ty skupiny jsou víceméně propojené a samozřejmě velice vyhledávají nějaké příležitosti si zajezdit, ještě tím spíš, když tam bude větší koncentrace lidí a mají možnost, dejme tomu, vyhrát nějakou hodnotnou cenu, takže tím spíš oni jsou raději a dojedou i delší vzdálenost. Na blízkém koupališti se mezi tím dal vyzkoušet wakeboard, což je prkno tažené po vodě na laně, na kterém se dají dělat zábavné kousky. A na Komáru začínal koncert rockových, převážně punkových kapel. Hlavní hvězdou bezesporu byla česko-americká kapela Pipes and Pints, která do punkového zvuku přidala dudy.
Koncert končil dlouho po půlnoci a protože právě tato hudba k freestyleovým aktivitám patří, mohli si jejich fanoušci užívat víc než 15 hodin. Většina těch lidí, co tady už přes den se účastní těch skateboardových závodů nebo těch wakeboardových, tak v podstatě tady zůstanou, protože i ta hudba je tomu blízká, ale zároveň spousta lidí zase vyhledává spíše tu muziku, takže proto je to v podstatě oddělené na to dopoledne, odpoledne. Denní, večerní i noční program ale určitě nebyl určený jen pro úzkou skupinu fanoušků freestylu. Hodně zajímavého mohli vidět i návštěvníci, kteří se do skateparku běžně nepodívají. Určitě je to zajímavé jednak hlavně pro ty mladé veselany, kteří tomu sportu holdují a mají rádi, dejme tomu, takovou tu adrenalinovou kulturu, ale zároveň i těm, co třeba s tím tu zkušenost nemají, tak jim dává možnost nahlédnout vlastně, co to všechno obnáší a jaké kousky všechny jsou vůbec možné na těch preknech. Unite the Passion navazovala na loňský Refresh Jam, ten se ale konal na sněhu a místo skateboardů hrály hlavní roli snowboardy. Pořadatelé z Veselského kulturního centra nevylučují, že se k této podobě v příštím roce vrátí. Celkem 57 kroužků pro všechny generace nabízí v letošním školním roce Dům dětí a mládeže. Zájemci si mohli vybrat už během dne otevřených dveří, který se konal první školní den. Přímo ze školních hlavic mohli žáci ve Veselí nad Moravou zamířit 1. září už také do Domu dětí a mládeže. Ten pro ně připravil den otevřených dveří, ve kterém představil svou nabídku kroužků pro letošní rok. Děti si tu můžou jednak projít prostory domečku a pak si vlastně můžou vyzkoušet různé obory. Máme vlastně sportovní kroužky, taneční kroužky, jazykové, takže z každého toho oboru jsme udělali jedno stanoviště, takže děti si můžou vlastně vyzkoušet tančení na tanečních podložkách, mají nějakou překážkovou dráhu ve sportovním sálku, pak je to nějaké poznávání hudebních nástrojů a podobně. Rodiče už mohli své datolesti taky zapsat do jednotlivých kroužků, a to buď závazně nebo informativně. Zajímavé činnosti, o které neprojeví děti dostatečný zájem, totiž domeček samozřejmě nebude organizovat. Celkově chystá 57 kroužků a řadu z nich poprvé. Nové v nabídce máme určitě z těch sportovních kroužků florbal pro kluky, volejbal přípravku zkoušíme letos rozběhnout. Takový zajímavý kroužek by mohl být parkour, takové to skákání různé adrenalinové, to možná by zbavilo spíš kluky nebo ty starší děti. Z těch nových třeba výtvarných jsou to různé řemeslné kroužky, nebo pak tam máme vlastní jazykové kroužky, zkouším rozběhnout třeba francouzštinu, ruštinu. Úplná nabídka je ještě mnohem bohatší. Začíná od školičky pro děti od 1 roku, zahrnuje třeba mažoretky, jógu, hudební nástroje, různé sporty, letecké modelářství a končí numerologií nebo funkčním tréninkem pro dospělé. Podrobně si ji můžete prohlédnout na webových stránkách Veselského domu dětí. Nábory do některých kroužků se sice konaly už během týdne, pokud ale není plno, můžou se děti přihlásit i později. Většina zájmových útvarů zahájí svou činnost na začátku října. Minulá reportáž ukončila zprávy z Veselí nad Moravou. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný víkend.